Dobrý večer. Dnes se mohlo rozhodnout o dalších dvou semifinalistech hokejového play-off. Čtvrté zápasy čtvrtfinálové série se hrály na Kladně a ve Zlíně. Utkání Kladno-Vítkovice začalo ohňostrojem šancí a kombinační perlou Čermáka s Martinem Procházkou v 10. minutě. Vedení 1-0 drželo Kladno dvě třetiny. Výborný zápas se hráli oba Kamešové v kladenské sestavě. Vladimír připravoval šance svým křídlům prvního útoku. Jaroslav vychytal v brance všechny šance Vítkovic a skončil po čtvrté v této sezóně s čistým kontem. 8 minut před koncem přihrál centr Kameš volnému obránci Krulišovi, který zvýšil na 2-0. Vítkovicím totálně a poprvé v této sezóně schořela střelba. V příští minutě prostrčil Patera Vejvodovi a Kladno porazilo Vítkovice 3-0. Stav zápasu vyrovnalo na 2-2 a pátý rozhodující se hraje ve středu v Ostravě. Říká se, že historie se neopakuje, ale stejně jako ve včerejším utkání Zlína a Sparty se i dnes ujali hosté vedení gólem Gefferta ve vlastním oslabení. Odpověď domácích na sebe nenechala příliš dlouho čekat a po přihrávce Raděviče stanovil Jurík skóre po první třetině na 1-1. Sparta dnes už s Budasem a uzdraveným Výborným měla rychlý nástup do druhé části zápasu a právě Výborný dostal hosty znovu do vedení. Až potud byl sled branek totožný se včerejším utkáním, ale tentokrát si už Pražané vedení vzít nenechali, když Pázler zvýšil na 3-1. Naděje Zlína sice ještě oživila perfektní branka Juríka v přesilové hře, ale po hrubce v domácí obraně překonal sup domácího Hrazdíru a bylo to 2-4. Tento stav zůstal nezměněn i ve třetí třetině a Sparta tak po dnešku postupuje do semifinále play-off.